Zatímco tady mi leží nedokončená deska ZX Spectrum Nucleon, tak mi dorazila rozměnu PCčková deska, na kterou bych se teď rád podíval a musím nejprve vyčistit ventilátor, který jsem před chvíličkou rozebral. Ještě tam něco málo je k vyčištění. No, tak teď vyčistit obvyklým způsobem. Trochu lihu, trochu vazelíny. Mažu tímto. Tak. Papír namočený v lihu. Ošudlat. Špendlík se výborně hodí na to, abych skrze ložisko protlačil papír, čímž se otřou zbytky předchozího maziva. Snažím se, aby tam bylo něco vidět, ale zároveň mi to moc nejde, protože OK. Pryč s tím. Mrkneme se na zvětšovadlo. Nestratit. Vypadá to čistě. Neřekl bych, že je ložisko v nepořádku. To stejně nepoznám. Kousek papíru, trošku lihu. Tak, teď už to vypadá čistě. Tady dole je tlumící kroužek. Maziva není potřeba moc. Stačí na špičku špendlíku. Víc než dost. Ale tam zůstane mezi plastem a ložiskem jako taková malá zásoba. Tak, teďka gumové těsnění. Který má asi 2 mm v průměru, 3 mm na dvojku řídelku. Jako třeba o něco hrubší pinzetu. Teď se to povedlo. Už v tom nechroupe, jako v tom chroupelo předtím. Ale jestli se bude točit tiše a stabilně, to zatím nevím. No jo, já mám teď laboratorní zdroj blokovaný zvětšovadlem. Tak. Nezbývá nic jiného, než ho na chvíli vypnout. Jsem růd. Shutdown. 100 mA by mělo stačit. A potřebuju odpojovací kablík. Tak.
Tohle ne. Tohle jo, tohle jo. Volty by mohlo pro začátek stačit. Jo, má tendenci cukat. No. Vypadá to nadějně. Vypadá to, že se točí tiše a stabilně. Zkusíme 12 V. To je volba 4. Možná 200 mA až. To je na jedničkový Pentium slušný, tak akorát. V tom Pentium 233 MHz MMX, tak až později, až vyhrabu napájecí zdroj k AT deskám. Tak tady to je. Chystám se k prvnímu připojení. Napájecí kabel. Mám tady jiné PCčko, jiné Pentium. 100% funkční. Připojuji napájecí zdroj. Napájecí kabely z napájecího zdroje groundy k sobě, tak jak to má. Ups. Tak jak to má být. Na izolující desce, abych zaručeně nic neskratoval. Vše je vypnuto. Není to ATX, je to PCAT. Takže deska není napájená předem. No, tady dole mám napájenou CD-ROM. Jestli se mi podaří od ní vylovit datový kabel, tak bych... Vlastně nevím, jestli to z ní bootuje, takže teď to není důležité. Monitor přepneme na VGA. Vyberu si náhodně PCI slot, zaručeně funkční grafika, vyzkoušená jinde. OK. Jak je to? Takhle? Jo, takhle to pasuje. Potřebujeme klávesnici. Takže redukci na PS2. Ups, jak je to obráceně? To nemehlo. Baterie BIOSu je vyjmutá. Zcela jednoznačně nefunkční. Tak, klávesnice připojená. Držte mi palce. První zapnutí. Ventilátor točí, klávesnice blikla. Mačkám delete. Reset, delete. Máme BIOS. OK, tak deska není zcela mrtvá. 32 MB RAM, 233 MHz. Máme nějaké nastavení. OK.
Tak zkusíme, jestli si bude pamatovat, když do toho dám novou baterii. Tuškové Panasonicy. Postupně roztáčíme. Správně. A někde bych tu měl mít taky. Jo. Pořád lepší než čipy Dallas, které mají baterii uvnitř. No, to se nedá vyměnit uživatelsky. Tak. Baterie Toshiba. Zcela zaručeně bez napětí. Tak. Fajn. Nikde nic nevyskakuje. Engage. Jsem moc zvědavý, jestli ten BIOS už je dost moderní. Celeron detekuje, mapy hlásí chybu, to tam připojená není. Výborně. Zkouší bootovat Celeron. Výborně. To mě těší, protože moje předchozí deska neumí bootovat s CD-ROM. Umí bootovat jenom z harddisků, které jsou menší než 500 MB a floppy disk z disket. No, v každém případě deska něco dělá. Deska něco dělá, není mrtvá a teď to bude další zkoumání, co všechno umí oproti té, kterou jsem používal doposud. Jestli vůbec něco. Že by to ne... Ale header tam nevidím na desce. Mám se najít manuál. Může být. USB. Ono to má USB? Ne, to nemá USB. Tam USB nevidím. Vidím tam infraport, vidím tam COM1, COM2. Aha, tady možná, že by to mělo USB. Budu muset najít manuál k tomu. Tak pokračování příště, až budu mít při ruce nějaký operační systém. Tak, našel jsem operační systém. Systém Rescue Linux z roku 2009, verze 1.3.1 pro Intel 486. Tak schválně. Jestli mé nové Pentium dokáže nabootovat skutečný operační systém. A jestli CDčko ještě vůbec čitelné po tolika letech. Wow. Dobře, jaké máme volby? Linux kernel 2631, to je kernel, se kterým už jsem Linux rozcházel. A Linux 2011, Gen 2 Linux. Poté dvojkou máme Memtest.
Mám test. Oho, verze 4.0 dokonce. Chipset Intel 430 Tx. To nechám běžet později. 173 MB za sekundu včetně cache. To je rychlost. Dobře, můžu to porovnat potom s tím druhým 150 MHz Pentiem, kde mám dlouhé SIMy, zatímco tady je SDRAM. Tak ještě jednou nabutujem. A teď jsem zvědav, jestli skutečně nabutuje Linux, jakože by měl, a když bude bootovat CD, což je hrozně super, tak budu moct rozcházet Linuxové retrodistribuce, protože většina z nich se dá instalovat mnohem lépe z CDčka než z disketové mechaniky. Takže prostě jenom Enter. Prostě jenom Enter. OK. Tady to běží. Tak to je smutné. Tak zkusíme reset. To funguje. Určitě těch Linuxů mám tady víc. Jasně. Třeba Devil Linux, ten nechce disketu. Tak. A zkusíme Rescue CD. Co když se náhodou natahuje Rescue 64, že jo? Loading. ABC palírna. Už ani nevím, co to je. A jsme tam, kde jsme byli. Decompressing, a tím to skončí. Hurá, teď už pípáme. To je úžasné. Tak, co teď? Starší verzi Rescue Linuxu. System Rescue. Enter. Třeba je špatný CDčko. Decompressing. Vida. Tady jsme o něco dál. Kernel panic, out of memory, aha. Sakra. 32 MB nestačí, no? Jasně. Hodíme si tam autodetekci, ať se nám nepokouší. Výborně, nemusím. Tak, chvíle překvapení, jestli 32 MB stačí. No ne, zatím jeden. A docela svižně. Na poměry počítače, pochopitelně. Tada. Už máme skoro login. Jasně, není tam síťová karta. Tím jsem se netrápil. A zajímá mě, jestli se detekuje to USB. Jo? Aha.
teď si musím vzpomenout, jaké heslo jsem tam měl. Mimochodem jádro 49222. Jsem zpět, heslo jsem našel, zapsal jsem si ho. A je samozřejmě triviální. Tak. OK, USB, to mě zajímá. Je tam USB! Takže jsem čirou náhodou nevědomky koupil základní desku PCAT s 233 MHz Pentium NMX, která má USB. Drobný bonus. Můžu připojit myš a nemusím plýtvat PCI sběrnicí. PCI slotem. OK. Tak zkusíme vypadám toto. DevCDA. Jak rychlý je hard disk, protože se 150 MHz Pentium to bylo zoufalé. 84 MB, 41 MB za sekundu z cache. 13 MB. Je to něco víc, a ne o tolik. Myslím, že předtím jsem byl okolo 8,5. Fajn. 32 MB přeci jenom. Ale procesor se flákl. Neuvěřitelné. Co takový Midnight Commander, když pustím? Tak, budeme se dívat, co dělá procesor, když je spuštěný Midnight Commander. OK, jak se dělá? Někde bych to měl mít ve svém homeu, možná i nějakou MP3, ne? Nemám. Zkusím zkusit M-player bez parametru. No, OK, vypal. Někde jsem to měl překompilované správně, že to vypal nevyžaduje, nebo funguje. Dělá to aspoň něco. Bych mohl takové rychlosti vyzkoušet. Jo to. Je tam. No dobrá. Dobrá, tak to funguje. Sice mě nepotěšilo, že nedokážu nabootovat z CDčka, ale těch 32 MB je asi opravdu málo. Ale protože deska má SDRAM, tak mám šanci sehnat víc paměti a nebýt omezen třeba i pouhými 64 MB cacheované paměti, ale ještě můžu zjistit.